Takže ahoj, já vás zdravím u druhého dílu naší Minecraft série. Jak vidíte, minule jsme skončili tím, že si budeme tady zásobovat nebo přeskládat věci. A to taky rovnou uděláme a uděláme si trošku pořádek. Takže vezmeme si naše věci, respektive naše zbraně, a uděláme si v tom trošku pořádek. Takže dřevo dáme pod dřevo, logicky, kámen dáme vedle kamenu, samozřejmě těch, co máme nejvíc. Tak potom dáme hlínu nějakou samozřejmě, dáme dřevěné dveře, tady budou stromy a rostliny a takovéhle blbosti, jabka, a to bude pod jídlo. Takže jabko, tady máme ještě nějaký jídlo nedovařený, to samozřejmě ještě vypečeme. Tady máme tady taky dřevo, taky patří do dřeva. Na uhlí to dáme sem. Tohle to je zbytečný, takže to někam prostě zasadíme a jakož už je noc, tak si půjdeme lehnout. Tak jsme vstali, už jsme vzhůru. Tak. Co jsem to chtěl? Jo. Zasadíme tady kytku. Takhle. No a trošku si to rozšíříme. Uděláme tohleto tady doničíme, ať se nám už rozbije ten krumpáč. Když ho máme zničený. Tak, teď se rozbije. Teď. Tak. Máme rozbito. My si teď rovnou vyrobíme novej. Bychom měli. Tak, nám stačí bohatě. Kopeme tohleto, protože abych byl z toho nervózní, kdyby mi tady to prostě překáželo. Sakra, nějak to seká. Tak. Tady tohleto taky zničíme. A ty zombíci už mě začínají jako trochu vadit, takže tady někde poblíž bude jeskyně. Podáme zpátky samozřejmě. Tak. Můžeme dát sem, další dáme sem. No, a já se za chvilku vrátím a dám vám vidět, co a jak. Tak zatím. Tak jsme zase tady, kde jsme byli. A já jsem moc mluvit, jo. Protože jsem si dal trošku pauzu, ale ono sice vy to vidíte, jako, že tam bude střih, ale ono už je tady jako, ne tady v Minecraftu, ale v reálném světě, tak už máme noc. A já nemůžu moc nahlas mluvit, takže uvidíme, jak to bude, a když tak bych ráno natočil ještě další díl, že bych to stopil a pak ráno to dotočil. Samozřejmě to není jako žádný nějaký extra velký problém, že bych jako nějak nechtěl natáčet, to vůbec. To mi nějaký problém extra nedělá. Tak, tady si to trošku zvětšíme. Děláme si tady trošku větší. No, uvidíme, jak to půjde dál, no. Ale tady je první orečko, který vám můžu už rovnou ukázat.
mám takový pocit, že to je co to je za orečko. Je to měď, surová samozřejmě, ale je nám to jaksi k ničemu. Z toho si vyrábí mědění věci, ale já s tímhletím neumím. Nevím, jak se z toho dokážou dělat mědění věci, protože já jsem ještě jako ten, co měl ještě starý Minecraft. Takže jako nevím, na co se to používá, nebo k čemu to může být. Jo. Hej, torčku jsem to vyrozbil. Jo, už je noc. Tak si jdem lehnout. Samozřejmě budu natáčet asi zatím jenom chvilku, protože budu za chvíli spát. Nemůžu být zase tak dlouho vzhůru. A asi to uděláme takhle. Já si nástroje a kamenný blbosti tak si hodím sem. A tohle ještě dopotřebuju, tohle taky. Teď si nechám, si můžu udělat pak rovnou novej. Nevím, proč jsem si dělal 2. Ale ok. Ale máme málo. Ne, nechci. Potřebuju tady maso na papace. Tak. Zatím se nám doplní Hungry Bar. Vím, že tady někde byl creeper, a tady jsou 2. Půjdem trošku. Nebouchej. Sakra, vole, teď jsem v prdeli. Pojď. Tak. To sundáme. Nebouchej. Ještě jednu ráno potřebuje. Tak. Tady už nic není. Tak. A co tam dělá ten levitující blok? Blok. Tak ho vykopem. Zase nevzal krumpáč, no to je jedno, tak ho rozbijem mečem. Tak. A potřebuji se porozhlídnout, jestli není někde nějaký želez, tady jsou uhlí. Takže se rovnou vezmu i sekyrku. Musím i lopotu, abych měl hotovo. Tak. A půjdeme si natěžit nějaký uhlí. Au. To jsem nevychytal, dobře, moje chyba. Tak.
Máme ještě, tady ještě máme nějaký uhlí, tak ho dokopem. Tak. Ještě někde nějaký. Tady jsem viděl, že nějaký byl. Tady dole je. Já se nechci nějak přizabít. OK. Tak, vykopeme tady uhlí. Budeme mít něco na pečení, aby jsme si mohli upít to zbylý maso, co tam máme. Tak. A až si uděláme svůj domov, až si ho trošku uděláme lepší, tak začneme hledat nějaký stromy taky samozřejmě. Zatím podle mě, co jako teď budu mluvit chvilku o tom starším Minecraftu, protože dřív Minecraft prostě neměl neměl tolik věcí, neměl tolik texture packů, měl jenom jeden, neměl skoro žádný jiný možnosti, takže měl jenom pár věcí, které jste si prostě mohli vytvořit. Samozřejmě nebyly takovýhle stromy, že jo, že byly normálně jenom břízy a ty normální obyčejný stromy. No, taky byly jenom prasata, ovce a krávy. Jo, oni myslím, že ani ještě v tu dobu neexistovaly. Ale to si nejsem jistý, to bych kecal. Se bojím, že mi někde do zadku vlítne creeper a odbouchne mě. Ještě tamhle to třeba bych poprosil. Tak, děkuju. Tak. Jestli dotěžíme tenhle strom, budeme mít od každého dřeva kousek. Ještě tady bychom mohli pokácet tyhle stromy. A nevím, no, jak dlouho budou ty série. Jestli mám natáčet jenom 20 minut, nebo 15, nebo víc. Nebo jestli to mám dát i na YouTube. No, to asi možná dám. Ale ještě nevím. Přemýšlím nad tím. Tak. Bychom měli. Něco už nazbíráno máme. Samozřejmě ono se pak to bude třeba, tak to pak sebereme. Ale tady tahleta voda mi vadí. Takže udělám to, že si tady vypučím pár bloků. Tak, děkuju pěkně. A budeme zastavit tu vodu, protože mě jako fakt štve. Tak. Hotovo.
Plav, vadinko, plav. Tak, aspoň máme takový krásný jezírko. To děláme, ať nás to neruší. Tak. A ještě někde nějaký uhlí. Slunce nám už zapadá. Koukám. No, to bychom ještě tady mohli z toho využít. Ale můžeme si udělat takový ohýnek. Ale jo, udělám si jeden táborák. Jo, já už nemám tyčky. Tak si uděláme tyčky. Jo, vlastně už máme. Tak si vytvoříme pár pochodní. Ať máme. Tak, jednu dáme tady do rohu. Ať nám to tady svítí. Máme klesem. A máme klesem. To mi tady vadí. Potřebuju kámen. Tak. Máme ho sem. A budeme spínkat. Jak dlouho natáčím? 17 minut už. 18 hodin to asi těžko. 17 minut už natáčím. To bude nějakých 18 za chvilku. Takže já nevím, do těch 20 nebo do 30 minut bych mohl natáčet. Aha, máme další ještě. Jo, tady si vypečeme ty masa, co máme. Teď konečně můžeme mít hotovo. Vypečeme si maso. No a pak se pustíme. A pak se nepustíme. Pak půjdeme spát, jako v reálu. A zítra, když na to bude čas, budu stíhat, tak uděláme další díl. Takže myslím, že pro tenhle díl to asi stačilo. Že už máme skoro všechno. Ještě nemáme diamantové věci. Tam nám běhá zombík. Kam si to dáme si takhle sem. Půjdeme tamhle sem sejmout zombíka. Pojď tady sem, pojď. Tak, sejmeme ho. Au. Nic z něho nepadlo. Škoda. Schnilý maso je k ničemu. Tak, zaplní se nám hunger bar. No já si myslím, že pro naší další část, kterou jsme úspěšně dokonalili, úspěšně překonali, nebo další část je náš první díl
byl dobrý. No a samozřejmě zase se uvidíme příště. Takže jo, zatím ahoj.